vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. We all live in yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Člověk jim trochu povolí a už si dělají, co chtějí. A nejhorší jsou ty, umělci. Československé socialistické republiky. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsedy Národního shromáždění, předsedy vlády i prvního tajemníka Ústředního výboru Komunistické strany Československa a těchto orgánů. Těmito slovy začínalo provolání všemu lidu Československa, které 21. srpna 1968 v 1:50 po půlnoci odvysílal Československý rozhlas. Podle zpráv vídeňského rozhlasu je hranice s Rakouskem obsazena sovětským pancéřovým vojskem. Na bratislavské vlně se vysílá program moskevského rozhlasu. Víc informací vám v této chvíli poskytnout nemůžeme. Svět se probouzí do neobyčejně smutného rána, ale dívá se na nás tuto chvíli, bude se v těchto kritických chvílích na nás dívat dál. Jenomže nestane se nic. Západ respektuje rozdělení zón vlivu tak, jak bylo domluveno po druhé světové válce. Sověti se navíc ještě před akcí zeptali Američanů, jestli jim invaze nebude vadit. Your business. Je to vaše věc, zněla odpověď. Ironií osudu to byla stejná slova, jaká použil Brežněv na úplném začátku událostí, když byl dotázán, zda má něco proti výměně Novotného za Dubčeka. Je to vaše dělo, prohlásil tehdy. Na svou další šanci si bude Československo muset počkat dlouhých 21 let. Celé československé vedení bylo internováno v Moskvě. Svět ostře protestoval, ale to bylo tak všechno. Pražské jaro právě skončilo. Až do roku 1977 to vypadalo, že žádná opozice proti režimu neexistuje. Kdo se jen trochu odlišoval, měl velké problémy. Porté je zaplavená country skupinami. V roce 1973 tu soutěží 11, o dva roky později už 33. A jednou z nejzajímavějších country kapel z počátku let 70. dokonce v celostátním měřítku je Vostruha z Dvora Králové. Aby to znělo dost westernově, psáno s W na začátku. Když má ženská vůz, tak celý měsíc probrečí. Státní bezpečnost verbovala spolupracovníky jako na běžícím páse. Někdo pak udával ze strachu, někdo za peníze. Přesto se pod zemí už pomalu začínalo něco dít. V roce 1977 vznikla Charta 77 a vydala prohlášení, které pouze žádalo komunistický režim, aby dodržoval vlastní závazky v oblasti lidských práv. Tak já vám to, soudruzi, řeknu tady a rovno. Můj pohlavní život stojí laute za hovno. Vyhejbám se ženě, a když jdu večer na schůze, tak to jde každodenně, a rik to znáte, soudruzi. V únoru hned z kraje hlídáme ve fabrice. A na 1. máje vometáme silnice. 20. srpna už má pohotovost milice.
Tak já, soudruzi, nevím, jak vypadá má ložnice. V roce 1987 vystřídal v čele KSČ Gustáva Husáka Miloš Jakeš. Soudruzi a soudružky, musíme chovat víc těch bojlerů. Tak. Tak přišlo poslední dějství komunismu u nás. Režimu, který před 40 lety začal jako tragédie a teď končil jako fraška. 29. prosince byl prezidentem zvolen Václav Havel. No tady to vypadá. Pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Byl to krásný pocit, když po 50 letech diktatur konečně přišla svoboda. Ale ne každý hned věděl, jak se taková svoboda vůbec používá. Jarýlko končí, půjdu do kytek. Chlastal jsem a pil jsem pěknej dobytek. Ale to ty bože, taky dobře víš, ať jsem takovej, nebo ne, stejně mě odpustíš. Bože, kde pak couráš, proč nejseš v kostele? Hele, tady doktor stojí u mý postele. Pane, to je sranda, tohle divadlo. A hodiny zas mlátěj a klipá kivadlo. Když si to nějak shrnem, jsem tam sedmikrát. Jak říkám, jenom jsem tam, ale za to rád. Kdo vlastně dneska nekrade, můžeš mě to říct. A odevřte to okno, je tady hroznejc. To ti musí stačit, nech mě klidně spát. Co pak ti mám vykládat, jak jsem měl holky rád. Sfouký moji svíčku, tohle přeci znáš. A zavolej Petra, dáme si mariáš. Divadýlko končí, půjdu do kytek. Chlastal jsem a byl jsem pěknej dobytek. Ale to ty bože, taky dobře víš, ať jsem takovej, nebo ne, stejně mě odpustíš. To ti musí stačit, nech mě klidně spát. Co pak ti mám vykládat, jak jsem měl holky rád? Sfouký moji svíčku, tohle přeci znáš. A zavolej Petra, dáme si mariáš. A zavolej Petra, dáme si mariáš. Tak dope, dope další holí, no. Další pána holí.